Minimálně 3 minuty před předpokládaným vstupem do CTR nebo TMA musí pilot navázat spojení na příslušném kmitočtu, radar, approach nebo věž. My poletíme přes CTR vodochody, kde je k dispozici informace Radim. Ta pilota informuje, zda je CTR a TMA aktivní. Pilot si ji poslechne před navázáním spojení. CTR, TMA, vodochody jsou aktivní. Přejděte na vodochody věž 133-075. Pilot musí povinně sdělit následující údaje. Svůj volací znak a typ letadla, pravidla letu, v našem případě je to za VFR bez letového plánu, dále letiště vzletu a přistání. Náš pilot letí z Roudnice do Milovic. Potvrzení ATIS a údaj QNH. Dále pilot sdělí kód odpovídače, svoji polohu a výšku. Nakonec žádá o průlet a specifikuje trať uvnitř řízeného prostoru. V praxi to vypadá například takto. Pilot letí z Roudnice do Milovic ve výšce 1800 feetů nad terénem a má v úmyslu proletět vodochodským CTR. Ke vstupu do CTR využije nejbližší vstupní bod, kterým je November, umístěný na křižovatce jižně od Velvar. Připraví si nákoleník s papírem a vezme si do ruky tušku. Nejméně 3 minuty před dosažením vstupního bodu hlásí. Pozdrav upozorňuje dispečera na nově příchozí provoz. Teprve po něm následuje volací znak. Tím pilot umožní dispečerovi plné soustředění k tomu, aby si zapamatoval jeho imatrikulaci. Oskar Kilo, Oskar Uniform, Uniform 2-5, vodochody věž. Dobrý den, pane, dávajte. A to začíná z Roudnice do Milovic, odpovídač Sierra 7000, 3800 feetů altitude. November očekávám za 3 minuty a žádám průlet CTR v podstatě November, letiště vodochody Mike. Může se stát, že odpověď řídícího bude chvíli trvat. Pilota by to nemělo zaskočit. Dispečer může v souvislosti s povolením mezi tím koordinovat jiný provoz. Oskar Kilo, Oskar Uniform, Uniform 2-5, vodochody věž. Potvrzuji, pane, radarový kontakt, pokračujte November, a dále vodochody Mike do 2100 altitude, QNH vodochod 1015, hekto pasko. Pilot si údaje zapisuje, aby je mohl reprodukovat. Pokud dostane nový kód odpovídače, tak jeho novou hodnotu nastaví a teprve poté hlásí. Náš pilot však neregistroval údaj QNH. A povolím November, vodochody letiště, Mike, do 2000 altitude, opakujte QNH. Na údaj QNH se proto znovu zeptal řídícího. A QNH 1015, hektopaskal. 1015, Oskar Kilo, Oskar Uniform, Uniform 2-5. Pilot dodržuje vydanou bez povolení. To je pro něj v tomto případě omezení maximální výšky letu v CTR vodochody 2000 stop a trať letu v CTR. Oskar Kilo, Oskar Uniform, Uniform 2-5. Pokud vyhovuje, průlet dráha 1-0 povolen, vítr 2-1-0 stupňů 3 uze. Takový klidný průlet CTR vodochody je ideální. V praxi mohou nastat různé situace, kdy pilot obdrží mez povolení pouze na část trati, nebo musí vyčkávat. V případě, že letoun není vybaven odpovídačem, musí být pilot neustále připraven sdělit svoji aktuální polohu. Je vhodné ji uvádět podle význačných orientačních bodů či sídel, uvedených v letecké mapě 1:500. Nad výstupním bodem z CTR musí pilot oznámit opuštění CTR. Pokud má odpovídač a v okolí není silný provoz, je pravděpodobné, že řídící sám pilota osloví ještě před dosažením hranice CTR. Opustili CTR vodochody. Pilot dále pokračuje po plánované trati do Milovic.